Musím říct, že obrovský, protože ShopTet nám zprostředkovává kontakt a je úplně na počátku vztahu s našimi onlineovými zákazníky. A obrovskou výhodou ShopTetu je, že nemá žádnou zavírací dobu. Se ShopTetem jsme začali budovat e-shop v roce 2018. Začali jsme horko těžko úplně od nuly, ale s obrovskou vůlí a myslím, že se nám to podařilo. Momentálně jsme moc rádi za to, že jsme vybudovali fungující e-shop, kam se zákazníci vracejí a rádi vracejí. Skupina Preciosa jako výrobce českého křišťálu má více než 70letou tradici a divize šperků funguje úspěšně již 26. rokem. Na to raději zapomínáme, ale když jsme ještě neměli propracovanou expedici a logistiku, tak se někdy přihodilo, že paní, která si objednala na ples křišťálový náhrdelník, dorazila dekorace ledního medvěda a jinému pánovi, který čekal na medvěda, právě třeba náhrdelník. Za největší úspěch hodnotíme, že jsme si vybudovali vztahy se zákazníky, kteří se k nám rádi vracejí a že máme tu možnost jim dělat radost. ShopTet pomáhá plnit sny tisícům z vás. Přidejte se i vy. ShopTet.cz. Klikněte a podnikejte.